Na počátku bylo prázdno, překypující nekonečnými možnostmi. Jednou z nich si ty. Jak můžete stále vnímat svět jako reálný, když ego, které o jeho reálnosti rozhoduje, je nehmatatelné? Jsme formováni tak, abychom věřili, že vnější svět je skutečnější než náš vnitřní svět. Tento nový vědecký přístup říká pravý opak. Říká, že to, co se děje v nás, bude utvářet to, co se děje mimo nás. Jsou to otázky, provokující otázky o tom, jak vnímáme svět. Je rozdíl mezi tím, jak svět vnímáme, a tím, jaký skutečně je? Přemýšleli jste někdy, z čeho jsou utvořeny myšlenky? Lecos z toho, co pozorujeme u dnešních dětí, naznačuje, že současné kulturní paradigma je špatné a nedoceňuje sílu myšlení. Každá doba má své vžité představy. Země je plochá, země je kulatá. Existují stovky předpokladů, které máme za zaručené a které mohou nebo nemusí být správné. Historie ve většině případů prokázala jejich nesprávnost. Pokud tedy historie má být vodítkem, pak mnohé z toho, co o světě předpokládáme, není pravda. Jsme ale v těch představách uvězněni, často nevědomky. To je paradigma. Moderní materialismus zbavuje lidi potřeby cítit odpovědnost. Totéž lze často říct o náboženství. Pokud ale berete kvantovou mechaniku dost vážně, přímo vás k odpovědnosti nutí a nedává odpovědi, které by byly jednoznačné a konejšivé. Říká, ano, svět je obrovský a velice tajemný. Mechanismus není odpověď, ale já vám odpověď neprozradím, protože jste dost staří, abyste se rozhodli sami. Je každý člověk záhadou? Je každý člověk hádankou? Nepochybně ano. Tím, že si tyto hlubší otázky kladete, se vám otevírají nové možnosti bytí. Je to závan čerstvého vzduchu. Vnáší to do života víc radosti. Vtip není v tom, že víme, ale že jsme součástí záhady. Proč si stále dokola vytváříme tutéž realitu? Proč navazujeme stále stejné vztahy? Proč dostaneme vždycky stejnou práci? Není to udivující, že máme spoustu možností, ale nevíme o nich? Je možné, že jsme tak navykli na svůj každodenní život a na způsob, jakým svůj život utváříme, že se smiřujeme s myšlenkou, že nad ním vůbec nemáme vládu? Existuje fyzikální realita, která je pevně daná. A přesto se uskutečňuje teprve tehdy, když vrazí do jiného kusu fyzikální reality. Tou realitou můžeme být my, a to se nám samozřejmě líbí. Ale taky nemusíme. Může to být jen kámen, který proletí kolem a zareaguje s tou rozplyzlou hmotou. A zcela jistě ji vyprovokuje k určitému stavu bytí. V minulosti byli filozofové, kteří říkali, když nakopnu kámen a narazím si palec, je to skutečný pocit, je to živé. To znamená, že je to realita. Stále je to ale prožitek, pouhý věm toho, že je to skutečné. Vědecké experimenty prokázaly, že pokud skenujeme mozek například pozitronovým tomografem a požádáme sledovaného, aby se díval na určité předměty, některé oblasti mozku se rozzáří. Pak tomu člověku řekli, aby zavřel oči a představil si tentýž předmět. A když si ten předmět představil, rozzářily se stejné oblasti v mozku tak, jako kdyby se na ně skutečně díval. To vědce přivedlo k otázce, kdo tedy vidí? Vidí mozek nebo vidí oči? A co je realita? To, co vidíme mozkem? Nebo je realita to, co vidíme očima? A mozek opravdu nerozlišuje mezi tím, co vidí ve svém okolí, a tím, co si pamatuje. Protože se aktivují tytéž specifické neuronové sítě.
Teprve pak si položí otázku, co je realita. Valí se na nás obrovské množství informací, které naše tělo zpracovává prostřednictvím smyslových orgánů. Informace prosakují nahoru a my je postupně eliminujeme. Do vědomí nakonec probublá to, co se nám nejvíce hodí. Mozek zpracuje 400 miliard bitů informace za sekundu. Ale my jsme si vědomi pouze 2000. Těch 2000 bitů se ovšem týká jen okolního prostředí, našeho těla a času. V tom světě, kde žijeme, vidíme jen špičku ledovce. Špičku kvantově mechanického ledovce. Pokud mozek zpracovává 400 miliard bitů informace a my jsme si vědomi jen 2000, znamená to, že realita prochází mozkem neustále. Mozek dostává informace a my je přesto nevyužijeme. Oči jsou jako čočky, ale ve skutečnosti vidí jakási magnetická páska vzadu v mozku. Jmenuje se vizuální kortex. Je to tahle kamera, tahle kazeta. Věděli jste, že mozek si vštípí to, co dokáže vidět? To je důležité. Například tahle kamera, toho kolem mě vidí mnohem víc, než tu je. Protože se tomu nebrání. Ani není předpojatá. Jediný film, který se v mozku hraje, je to, co dokážeme vidět. Je tedy možné, že naše oči, naše kamery vidí víc, než co mozek dokáže vědomě zobrazit? Vzhledem k tomu, jak je mozek utvořen, vidíme jen to, co se nám jeví jako možné. Vnímáme jen to, k čemu jsme se vycvičili cestou podmiňování. Ilustruje to historka, která je podle mě pravdivá. Když se indiáni, původní Američané, na jednom karibském ostrově dívali na Kolumbovy lodi v dálce, neviděli je, protože se nepodobali ničemu z toho, co znali. Když Kolumbus přistál v Karibiku, žádný domorodec lodě neviděl. I když na obzoru skutečně byli. Neviděli je, protože je jejich mozek neznal. Neměl o existenci kliprů tušení. Šaman si všiml, že oceán je zčeřený, i když žádnou loď neviděl. Byl ale zvědavý, kde se ten úkaz vzal. Každý den vyšel ven a dlouho hleděl na oceán. A po nějaké době ty lodě uviděl. A když je uviděl, pověděl o nich ostatním. Protože mu všichni věřili, uviděli je i oni. Tvoříme realitu. Jsme stroje vyrábějící realitu, přetváříme účinky reality. Vnímáme věci, až když se odrazí v zrcadle paměti. Je náš svět jen jedna velká holopaluba nebo ne? Na tuhle otázku nemáme uspokojivou odpověď. Je to filozofický problém, se kterým se musíme vypořádat na základě vědeckého poznání. A ve světě vědy jsme tím pozorovatelem vždycky my. Jsme tedy stále omezeni tím, co přichází do lidského mozku a umožňuje nám vidět a chápat to, co děláme. Takže tohle všechno může být jen jedna velká iluze, ze které se nedokážeme vymanit a vidět to, co skutečně je. Nejdřív vám řeknu něco o subatomickém světě a pak vám povím, co nám říká o realitě. Tak za prvé, subatomický svět je totální fantazie, kterou vymysleli šílení vědci ve snaze dopídit se, o co sakra jde, když provádějí ty drobné experimenty. Drobnými experimenty myslím velkou energii v malých objemech a malých časových úsecích. V tomhle světě je všechno na hlavu padlý, tak vynalezli subatomickou fyziku, aby se to pokusila rozlousknout. Tahle nová věda se jmenuje kvantová fyzika a je předmětem celého okruhu diskutovatelných hypotéz, myšlenek, pocitů a tušení s cílem zjistit, o co sakra jde. Uvnitř všech atomů a molekul v celém prostoru, který vyplňují, zabírají částice bezvýznamné množství objemu. Elementární částice. Zbytek je vakuum. Částice se neustále objevují a mizí. A kam tedy mizí? To je záludná otázka. Nabízím dvě odpovědi. Odpověď číslo 1.
Mizí do alternativního vesmíru a tam si lidi kladou tu samou otázku, když ty částice prchnou do našeho vesmíru. Ptají se, kam mizí? Vesmír si s oblibou představujeme jako prázdný a hmotu jako pevnou. Ale hmota je ve skutečnosti skoro úplně nehmotná. Vezměte si atom. Představujeme si ho jako tvrdou kuličku. Pak si řekneme, vlastně ne. Je to malinký bod z opravdu husté hmoty, úplně ve středu, obklopený obláčkem pravděpodobnosti elektronů, které jsou i nejsou. Ale potom se ukáže, že ani to není pravda. Dokonce i jádro, o kterém si myslíme, že je tak husté, existuje stejně virtuálně jako elektrony. Jestli je na hmotě vůbec něco hmotného, tak to, že připomíná spíš myšlenku, koncentrovaný bit informace. Věci nejsou utvořeny z jiných věcí. Jsou utvořeny z myšlenek, pojmů a informací. Částice, kterou si představujeme jako něco pevného, doopravdy existuje v takzvané superpozici, v rozprostřené vlně možných umístění. Je na všech místech najednou a jakmile se na ní podíváte, hupsne jen do jedné z těch možných pozic. Kvantová superpozice předpokládá, že částice může být na dvou nebo více místech zároveň. Jak může být systém nebo předmět na více místech najednou? Je to jednoduché. Neuvažujte o věcech jako o věcech. Máte zažitou představu, že všechno kolem nás jsou věci, které existují nezávisle na našem jednání, na naší volbě. Tenhle druh myšlení zavrhněte a připusťte, že i hmotný svět kolem nás, židle, stoly, místnosti, koberec, kameru nevyjímaje, to všechno jsou jen možná hnutí vědomí. A já si z těch hnutí v každém okamžiku vybírám, abych dal průchod svému momentálnímu prožitku. Víc než tento typ radikálního myšlení nepotřebujete. Je ale tak radikální, že je to obtížné, protože v našem vidění existuje svět nezávisle na našem prožitku. Není to tak. Kvantová fyzika to říká velice jasně. Podle Heisenberga, spoluobjevitele kvantové fyziky, nejsou atomy věci. Jsou to pouhé tendence. Neuvažujte tedy o věcech, ale o možnostech. Všechno jsou to možnosti vědomí. V řadě laboratoří po celých Spojených státech teď můžete pouhým okem vidět předměty, které jsou na dvou místech zároveň. Můžete si to vyfotografovat. Kdybyste tu fotku někomu ukázali, nejspíš by řekl, paráda, pěkná šmouha barevného světla. Tady je puntík a tady taky. Co je tak úžasného na dvou tečkách? Vyzvete ho, ať se koukne do komory. No ne, vidí tam dvě věci. Ne, říkáte, to je jedna věc na dvou místech. Nevím, jestli by z toho lidi byli pav. Myslím, že takovým věcem nevěří. Ani vám neřeknou, že lžete, nebo že vědci jsou pomatenci. Je to prostě tak záhadné, že ani nepochopíte, jak úžasné to je. A navíc viděli jste Star Trek a tyhle věci. Teleportuj mě, Scotty. Takže si říkáte, a co to jako znamená? Ale zamyslete se pořádně. Jeden předmět na dvou místech zároveň. Víme, co pozorovatel z hlediska kvantové fyziky dělá. Nevíme ale, kdo nebo co tím pozorovatelem je. Ne, že bychom nehledali odpověď. Nahlédli jsme vám do hlavy, do všech otvorů, jestli tam nějaký pozorovatel není. A nikdo tam nebyl. V mozku nikdo není. V kortikálních oblastech mozku nikdo není. V subkortikálních ani limbických oblastech žádný pozorovatel není. A přitom všichni víme, co je to být pozorovatel. Co znamená pozorovat okolní svět. V mém modelu je pozorovatel duch ve čtyřvrstvé biologické kombinéze. Je to takový duch ve stroji. Je to vědomí, které pohání motor. Pozoruje okolí.
Ty 4 vrstvy biologické kombinézy mají nejrůznější senzorické systémy, aby mohly zachytit podněty z okolního prostředí. Ve Washingtonu, kterému se přezdívá světová metropole vražd, proběhl v létě 1993 velký experiment. Sjelo se 4 000 dobrovolníků ze stovky zemí a celý den v několika časových blocích společně meditovali. Podle předpovědí měl při takovém množství lidí klesnout počet násilných zločinů ve Washingtonu o 25%. Policejní šéf se k tomu v televizi vyjádřil. To by muselo napadnout půl metru sněhu, aby tady v létě klesla zločinnost o 25%. Nakonec se ale policie na tom experimentu podílela, protože počet násilných zločinů díky němu opravdu klesl o 25%, jak jsme předvídali na základě 48 menších pokusů, které se uskutečnily již dříve. To přirozeně vyvolává otázku. Ovlivňují lidé realitu, kterou vidí? To si pište, že ano. Každý z nás okolní realitu ovlivňuje, i když se před tím schováváme. A děláme ze sebe oběť. Všichni ji ovlivňujeme. Exponát je z Japonska od pana Masaru Emota. Pan Emoto se velice zajímá o to, co působí na molekulární strukturu vody. Voda je ze všech 4 živlů nejvnímavější. Pana Emota napadlo, že by mohla reagovat na nefyzikální jevy. Při sérii pokusů vodu mentálně stimuloval a fotografoval pomocí mikroskopu s kondenzorem pro temné pole. Na první fotografii je voda z přehrady Fujiwara. Zde je tatáž voda poté, co ji požehnal zen buddhistický mnich. Pro tuto sérii vytiskl pan Emoto nápisy, přilepil je na lahve s destilovanou vodou a nechal je přes noc venku. Tady na první fotografii je čistá destilovaná voda. Následující fotografie jsou, jak vidíte, každá jiná. Tady je čchy lásky. A přejdeme si k děkuji. Tady vidíte ten nápis přilepený k lahvi. Vy, co umíte japonsky, to už víte. Podle pana Emota je hnací silou toho všeho myšlenka nebo úmysl. Jakým způsobem na molekuly působí, není známo. Ovšem s výjimkou molekul vody. A je to úžasné, když si vezmete, že 90% našeho těla tvoří voda. Vrtá vám to hlavou, že? Když tohle dokážou myšlenky s vodou, představte si, co dokážou s námi. Většina lidí neovlivňuje realitu důsledně a účinně, protože nevěří, že to dokážou. Něco si usmyslí a pak to zavrhnou, protože jim to přijde hloupé nebo si nevěří. Za čas se k tomu vrátí a zase to zavrhnou. Takže z hlediska času je efekt minimální a hlavním viníkem je jejich přesvědčení, že to nedokážou. Když celou svou bytostí uvěříte, že budete chodit po vodě, stane se to? Ano, stane. Ale je to jako s pozitivním myšlením. To je skvělá věc. Jenže pozitivního myšlení je obvykle tenká vrstvička, která přikrývá velkou hromadu negativních myšlenek. Pozitivní myšlení tudíž není pozitivní myšlení, ale jen pláštík zakrývající negativní myšlenky. Když uvažujete o věcech, je realita konkrétnější, než opravdu je. Proto jsme uvízli. Uvízli jsme ve stejnosti reality. Pokud je realita konkrétní, já sám jsem bezvýznamný, nemůžu ji změnit. Pokud je ale realita mojí možností vědomí, hned se ptám, jak ji můžu změnit nebo zdokonalit, jak ji můžu udělat šťastnější. Vidíte, jak rozšiřujeme obraz sebe sama? Když myslím po staru, nemůžu nic změnit, protože v realitě nehraju žádnou roli. Realita už existuje. Hmotné objekty se pohybují podle deterministických zákonů.
A to, jak se budou chovat v dané situaci, určujeme matematicky. Já to jen prožívám, sám žádnou roli nehraju. Myslíme-li nově, matematika nám sice dává možnosti, které tyto pohyby mohou přijmout, ale nemůže nám dát vlastní prožitek, který budu mít ve svém vědomí. Prožitek si vybírám sám. A tím doslova vytvářím vlastní realitu. Jaký je můj život? Kam směřuju? Proč vůbec něco je? Co bude, až umřu? Co je realita? Co je realita? Vrtá vám to hlavou, že? Když tohle dokážou myšlenky s vodou, představte si, co dokážou s námi. Přemýšleli jste někdy, z čeho jsou utvořeny myšlenky? Má myšlenka hmotnou podstatu. Svět, který vidíme, je svět našich buněk. Je to svět našich atomů, svět našich jader. Každý z těchto světů je jiný. Mají vlastní jazyk, vlastní matematiku. Nejsou jen menší, každý je úplně jiný. Jsou ale komplementární, protože já, to jsou moje atomy, ale jsou to taky moje buňky. Já, to je taky moje makroskopická fyziologie. To všechno je pravda, jsou to jen různé úrovně pravdy. Nejhlubší úroveň pravdy, kterou věda ani filozofie neobjevily, je základní pravda jednoty. Na téhle nejhlubší subnukleární úrovni naší reality jsme vy a já doslova jedna bytost. A dozvíme se, že závislost je pocit chemického přívalu, který se prohnal tělem skrze početné žlázy s vnitřní sekrecí a míšní mok. Někdo by ten pocit nazval sexuální fantazií. Jediná sexuální fantazie způsobí stopoření penisu. Jinými slovy, jedna myšlenka zde stačí muži k erekci. Přesto jí nevyvolalo nic zvenčí, vyvolalo jí něco v něm. Jsem jeden celek s tou velkou bytostí, která mě stvořila, stejně jako stvořila galaxie a vesmír. Jak se tohle vytratilo z náboženství? Šlo to snadno. Většina problémů, které náboženství a různé filozofické směry přinesly, má původ v mylné představě, že Bůh je bytost, která je od nás oddělená. Musíme se k ní modlit, klanět se jí, předcházet si jí a doufat, že na konci života dojdeme odměny. Tohle Bůh není. To je rouhání. Takže, vemte si to. Máme skvělé technologie, antigravitační magnety, magnetická pole, energii nulového bodu a přesto lpíme na téhle ošklivé, pověrečné, zatuchlé představě Boha. Lidé přestanou vystrkovat růžky, když se jim pohrozí těmi kosmickými symptomy věčného trestu. Ale Bůh není takový. A jak začnete zpochybňovat jeho tradiční obraz, považují vás za agnostika, ateistu nebo rozvraceče společenského řádu. Bůh musí být větší než největší lidská slabost. A rozhodně větší než veškerý lidský Bůh musí dokonce přesahovat to, co je na nás nejpozoruhodnější a napodobit přírodu v její absolutní nádheře. Jak by mohl kdokoliv zhřešit proti takové velikosti ducha? Jak by mohla jakákoliv uhlíková jednotka na zemi, v tom zapadákově, kde si v Mléčné dráze, zradit Boha všemohoucího? Vyloučeno. Míra arogance je úměrná moci těch, kdo stvořili Boha k obrazu svému. Mozek připomíná bouři, když se v něm rodí souvislá myšlenka. Myšlenku nikdo neviděl. To, co je vidět z hlediska neurofyziky, je bouře, která zuří v různých kvadrantech mozku.
Tyto oblasti jsou v těle zmapovány a člověk na ně musí reagovat. Je to holografický obraz. Vztek, vražda, nenávist, soucit, láska. Mozek nerozlišuje mezi tím, co vidí ve svém okolí a tím, co si pamatuje, protože se aktivují tytéž specifické neuronové sítě. Mozek je tvořen malinkými nervovými buňkami neurony. Ty mají malé výběžky, jejichž pomocí se spojují s jinými neurony a tvoří tak neuronové sítě. Všude, kde se neurony propojují, vzniká myšlenka nebo vzpomínka. Mozek pracuje pomocí asociační paměti. Například myšlenky a pocity vznikají a vzájemně se propojují v této neuronové síti. A všechny mohou mít vzájemný vztah. Pocit lásky je uložený v této velké neuronové síti. A pocit lásky vytváříme i z mnoha jiných myšlenek. Někteří lidé si lásku spojují se zklamáním. Když myslí na lásku, vybaví se jim bolest, smutek, hněv, dokonce zuřivost. Zuřivost může být spojena s bolestí, bolest s určitou osobou a ta zpětně s láskou. Vytváříme si modely toho, jak vidíme vnější svět. A čím víc informací máme, tím víc svůj model tříbíme. A nakonec si stvoříme příběh o tom, jaký vnější svět je. Každá informace, kterou zpracujeme, každá informace, kterou přijmeme z okolního prostředí, je vždycky zabarvena předchozími zkušenostmi a emoční odpovědí na to, co přijímáme. Kdo je u vesla, když kontrolujeme své emoce nebo na ně reagujeme? Víme, že nervové buňky, které se společně aktivují, se i propojují. Když něco stále opakujete, navážou ty nervové buňky dlouhodobý vztah. Pokud se každý den zlobíte, pokud jste denně frustrovaní, pokud denně trpíte nebo zavdáváte důvod k šikaně, pak každý den obnovujete a znovu propojujete onu neuronovou síť. A tato neuronová síť má nyní dlouhodobý vztah se všemi ostatními nervovými buňkami. Tomu se říká identita. Nervové buňky, které se spolu neaktivují, už propojeny nejsou. Zpřetrhají svůj dlouhodobý vztah. Protože pokaždé, když přerušíme myšlenkový proces, který v těle vyvolává chemickou odpověď, začnou ty nervové buňky, které jsou spolu propojené, přerušovat svůj dlouhodobý vztah. Když ho pak začneme přerušovat a zároveň pozorovat nikoli prostřednictvím stimulu a reakce, automatické reakce, ale tím, že budeme pozorovat účinky, přestaneme být člověkem, který kontroluje svoje tělo a mysl a reaguje na své okolí, jaksi automaticky. Znamená to, že emoce jsou dobré nebo špatné? Emoce jsou tvořeny tak, aby v dlouhodobé paměti něco chemicky posilovaly. Proto je máme. Veškeré emoce jsou jen holograficky vtištěné chemikálie. Nejdůmyslnější lékárna vesmíru je tady. Jedna část mozku se jmenuje hypotalamus. Hypotalamus je taková miniaturní továrna. Vyrábějí se v ní jisté chemikálie odpovídající jistým emocím, které prožíváme. Tyto chemikálie se jmenují peptidy. Jsou to sekvence aminokyselin s krátkým řetězcem. Tělo je v podstatě uhlíková jednotka, která potřebuje asi 20 různých aminokyselin k tomu, aby formulovala svoji fyzikální strukturu. Tělo je stroj na výrobu proteinů. Hypotalamus nám dodává proteiny s krátkým řetězcem, peptidy, ze kterých vyrábíme neuropeptidy nebo neurohormony. Ty odpovídají emočním stavům, které denně prožíváme. Máme tedy chemikálie pro hněv a chemikálie pro smutek, chemikálie pro trpitelství, chemikálie pro chtíč. Každému našemu emočnímu stavu odpovídá nějaká chemikálie. V okamžiku, kdy ten emoční stav pocítíme ve svém těle, ve svém mozku, vyrobí hypotalamus okamžitě příslušný peptid a prostřednictvím hypofýzy ho uvolní do krevního oběhu. Jakmile se do krevního oběhu dostane, putuje do různých částí těla. Každá buňka v těle má na povrchu receptory. Povrch jedné buňky může být posetý tisícem receptorů, které ho zpřístupňují vnějšímu světu.
A když peptid zakotví na buňce, je to doslova jako když zapadne klíč do zámku. Přisedne na povrch receptoru, spojí se s ním a doslova ho rozhýbe. Jako když zvoní zvonek u dveří. Vyšle do buňky signál. Jde se na mejdan! Celý povrch buňky pokrývají miliardy receptorových míst, které slouží jen jako vstupní brána pro přicházející informace. Receptor, ve kterém se uchytil peptid, buňku v mnoha ohledech mění. Spustí kaskádu biochemických dějů, ve kterých některé nakonec změní jádro buňky. Každá buňka je živá a každá buňka má vědomí, zejména definujeme-li vědomí jako hledisko pozorovatele. Vždy je přítomno hledisko buňky. Buňka je vlastně nejmenší jednotkou vědomí v těle. Jak může například někdo říct, že miluje určitou osobu? Zamiloval se jen do příslibu citů, na kterých je závislý. Tatáž osoba může být do týdne zavržena, když nevyhoví. Nemění to náš emoční náhled na osobní potřeby a identitu? Jsme tím, čím jsou naše emoce. Emoce nemůžeme oddělit. Vemte si, že každý aspekt vašeho zažívání, každý váš svěrač, každá skupina buněk, které si přijdou pro potravu a zase zmizí, aby něco vyléčili nebo opravili, tohle všechno ovlivňují molekuly emocí a je to pěkný hukot. Ptáte se, jestli jsou emoce špatné. Emoce nejsou špatné. Emoce jsou život, vybarvují a obohacují naše prožitky. Problém je v naší závislosti. Většina lidí si neuvědomuje, že když jsou závislí na citech... Ještě drink? Není to jen psychologická, ale i biochemická záležitost. Heroin využívá stejný receptorový mechanismus jako chemikálie emocí. Naše mysl doslova tvoří naše tělo. Všechno začíná v buňce. Buňka je stroj na výrobu proteinů, ale signály dostává z mozku. Problém receptorů je v tom, že se mění jejich citlivost. Pokud je receptor pro danou drogu nebo tělesnou chemikálii dostatečně dlouho intenzivně bombardován, doslova se smrskne. Bude menší, případně znecitlivý nebo omezí svoji aktivitu. Bombardujeme-li buňku stejnými postoji a chemikáliemi stále dokola, pak pokud se ta buňka nakonec rozhodne dělit a vytvoří sesterskou nebo dceřinou buňku, bude ta další buňka mít více receptorových míst pro odpovídající emoční neuropeptidy a méně receptorových míst pro vitamíny, minerály, nutrienty a výměnu tekutin, nebo dokonce pro vylučování balastních látek a toxinů. Za stárnutí může chybná produkce proteinů. A co se děje? Kůže ztrácí elastičnost a elastin je protein. Co se děje s enzymy? Už nemáme tak dobré zažívání. Co se děje s kloubním mazem? Tyto proteiny jsou křehčí a tužší. Co se děje s kostmi? Řídnou. Veškeré stárnutí je tedy výsledkem chybné produkce proteinů. Nabízí se tedy otázka, zda opravdu záleží na tom, co jíme. Má výživa skutečně nějaký efekt, když buňka nemá po 20 letech emočního týrání receptorová místa, aby mohla přijímat nutrienty nezbytné pro její zdraví? Nikdy vás nikdo dostatečně a inteligentně nepoučil, jak nádherní jste uvnitř. Co z vás vyzařuje? Proč jste závislí? Protože nemáte nic lepšího. O ničem lepším jste nesnili, protože vás to nikdo nenaučil. Jestli si myslím, že jste špatní? Nemyslím. A že jste dobří? Ani to si nemyslím. Myslím si, že jste Bůh.
Psychiatrie lidem obecně nedává velkou svobodu v jednání. Za velké množství takzvaných psychologických problémů může fakt, že si lidé špatně vybírají. A někdo by jim měl říct, aby si vybírali jinak. Když říkám, že přestáváme existovat, nemyslím fyzicky. Jen opouštíme tu oblast mozku, která souvisí s naší osobností, která souvisí s naším vztahem k lidem, místům, věcem, obdobím a událostem. Neexistujeme v asociačních centrech mozku, která potvrzují naši identitu, naši osobnost. Když průměrnému člověku tady na světě připadá život nudný a neinspirativní, je to proto, že neusiloval o poznání, které by ho inspirovalo. Okolí ho hypnotizuje prostřednictvím médií, televize i lidí, kteří vytvářejí ideály, o něž všichni marně usilují. Protože nikdo nemůže dosáhnout ideálu fyzické krásy. Nikdo nemůže naplnit definici statečnosti. To všechno je iluze, které většina lidí podlehne a žije pak průměrný život. Jejich duše ani touhy se nikdy neproderou na povrch. Proto se asi chtějí stát někým jiným. Když se to ovšem prodere na povrch, ti lidé si položí otázku, jestli existuje něco jiného. Proč jsem tady? Jaký je smysl života? Kam směřuju? Co bude, až umřu? Začnou se ptát a mají pocit, že se asi nervově hroutí. Ale znamená to jen, že se jejich staré představy o životě začínají rozpadat. Ocitáme se na zcela novém území mozku. A protože jsme na zcela novém území, vyměňujeme dráty, doslova mozek přepojujeme na nový způsob života. A nakonec nás to od základu změní. Pokud se mé myšlení změní, budu si jinak vybírat. Když si budu vybírat jinak, změní se můj život? Proč se nedokážu změnit? Na čem jsem závislý? Co z toho, s čím jsem chemicky spojený, ztratím? A kterého člověka, které místo, kterou věc nebo událost, s nimiž jsem chemicky spojený, nechci ztratit, protože možná pocítím abstinenční příznaky. To je lidské drama. Jsme jediná zalidněná planeta v Mléčné dráze, která se nechala tolik zotročit náboženstvím. A víte proč? Protože si lidé vymysleli dobro a zlo. Když udělám tohle, Bůh mě potrestá. Když udělám něco jiného, dočkám se odměny. To je opravdu mizerná vize. Pokouší se nám vytyčit cestu, kterou máme jít, ale výsledky jsou žalostné, protože dobro ani zlo neexistuje. Tímhle způsobem posuzujeme věci příliš povrchně. Znamená to, že straníte hříchu prostopášnostem a zkaženosti? Znamená to jen, že potřebujete lépe vyjádřit a pochopit, co se s vámi děje. Dělám určité věci a vím, že mě někam posunou, a jiné věci ne. To ale není dobro ani zlo. Žádný Bůh vás nebude trestat za to, co jste udělali. Není žádný Bůh, který by vás zavrhl. Každý je Bohem. A zároveň je Bůh označení pro ty oblasti našeho prožívání světa, které nás nějak přesahují, převyšují. Nemám tušení, co Bůh je. Přesto vím, jak se projevuje. Je na něm něco velmi skutečného, i když netuším, jak Boha definovat. Neumím v Bohu vidět nějakou osobu nebo věc. To nedokážu. Když po někom chcete, aby vysvětlil, co je to Bůh, je to, jako když se ptáte ryby, co je to voda, ve které plave. Bůh je superpozice veškerého ducha všech věcí.
Jste Bohem, který se stále utváří. A touto cestou musíte jít. A jednou budete tu vizi milovat tolik, jako milujete svoji závislost. Pokud si chci připadat úžasná, nesejde na tom, co udělám se svým tělem, ale co udělám se svou myslí. Takže pokud vědomně tvoříme svůj osud, pokud vědomně a na základě duchovního poznání připustíme, že myšlenky můžou ovlivnit naši realitu a náš život, protože realita je život. Já, když tvořím svůj den, uzavírám takovou smlouvu. Řeknu, teď utvářím den k obrazu svému a infikuju kvantové pole. Pokud mě přitom celou dobu sleduje pozorovatel a moje konání má tudíž duchovní aspekt, vyzvu ho. Dej mi znamení, že jsi všiml něčeho, co jsem vytvořil. A zjev mi to způsobem, který bych nečekal. Abych byl překvapený, že jsem takového prožitku schopen. A udělej to tak, abych nepochyboval, že to přichází od tebe. Mozek umí miliony neuvěřitelných věcí. Lidi by měli vědět, jak neuvěřitelná je jejich mysl. A nejen, že mají v hlavě tu úžasnou věc, která toho pro ně tolik dělá a může jim pomoct učit se. Dokáže se taky měnit a adaptovat a udělat z nás něco lepšího. Může nám dopomoct k tomu, abychom přesáhli sami sebe. Možná existuje cesta, která nás přivede na vyšší úroveň bytí, kde dokážeme hlouběji porozumět světu, kde lépe porozumíme našim vztahům k věcem a lidem a dáme sami sobě i světu větší smysl. Můžeme prokázat, že náš mozek má i duchovní stránku, ale přístup k ní máme všichni. Je otevřená pro všechny. Musíme formulovat, co chceme, a pak se na to tak soustředit a zaměřit a věnovat tomu takovou pozornost, že zapomeneme na sebe. Zapomeneme na čas a na svoji identitu. A teprve v okamžiku, kdy nás ten prožitek pohltí natolik, že zapomeneme na sebe i na čas, poznáme tu pravou realitu. Zažil to každý, kdo se rozhodl o něco usilovat. To je kvantová fyzika v akci. Tak se manifestuje realita. Tak se pozorovatel projeví naplno. Vaše vědomí ovlivňuje lidi kolem vás. Ovlivňuje fyzikální vlastnosti. Ovlivňuje vaši budoucnost. Spolu vytváříte svoji budoucnost. Jsem mnohem víc, než si myslím. Můžu být ještě víc. Můžu ovlivnit okolní prostředí, lidi. Můžu ovlivnit samotný vesmír. Můžu ovlivnit budoucnost. Za to všechno jsem odpovědný. Nejsem oddělený od svého okolí. Jsme jeden celek. Jsem s tím vším spojený. Nejsem sám. Vědomí, že ve vesmíru je všechno propojeno, že jsme propojeni s vesmírem v samé jeho podstatě, je podle mě nejlepším možným vysvětlením spirituality. Věřím, že naším cílem tady na Zemi je rozvíjet schopnost zaměřenosti a učit se být efektivními tvůrci. Jsme zde, abychom tvořili, abychom infiltrovali vesmír idejemi, záplavou myšlenek. Jsme zde, abychom ze života udělali něco úžasného. Abychom pochopili význam kvantového já, místa, kde máte na vybranou. Abychom pochopili význam mysli. Když se to někomu podaří, říkáme, že byl osvícen. Kvantová mechanika umožňuje, aby se neuchopitelný fenomén svobody prolnul s lidskou přirozeností. Kvantová fyzika, velmi stručně řečeno, je fyzikou možností.
Nastoluje otázku, čí jsou ty možnosti a kdo z nich vybírá, aby nám umožnil skutečné prožitky. Jediná uspokojivá odpověď, co do logiky i významu, je ta, že vědomí je základem veškerého bytí. Musíme pěstovat poznání oproštěné od našich závislostí. A když to dokážeme, budeme reprezentovat poznání a realitu. A naše těla to pocítí zcela novým způsobem. Skrze novou chemii, nové hologramy a nové neznámé krajiny myšlení, o jakých se nám ani nesnilo. Jednou všichni dosáhneme úrovně avatárů, o kterých jsme četli. Budhů a Ježíšů. Vítejte v království nebeském bez předsudků, bez nenávisti, bez těžkých zkoušek, bez ničeho. Svou existenci jsme umožnili této realitě, které říkáme skutečná, aby z moci nedefinovatelného vybředla z inertnosti, akce a chaosu a nabyla tvar. A tomu říkáme hmota. Jak změříme účinky? Začneme zkrátka žít a uvidíme, jestli se někde v našem životě něco změnilo. A pokud ano, staneme se vědci skrze svůj život. A to je důvod, proč jsme tady. Jmenuji se David Albert. Mám doktorát z teoretické fyziky. Studoval jsem biochemii na Rutgersově univerzitě a potom chiropraxi na Life University v Atlantě. Postgraduální vzdělání jsem získal v anatomii a fyziologii, neurochemii, neurofyziologii a genetice. Studuji kvantovou fyziku. Někdy ji i učím a napsal jsem o ní knihu. A taky řadu knih, kde vysvětlují význam kvantové fyziky. Po doktorátu na Harvardu jsem nastoupil do CERNu. Odtud jsem odešel na Stanford. Zde se zabývám sjednocenými teoriemi kvantového pole. Proslavil mě hlavně objev supersymetrické teorie velkého sjednocení. Živím se jako anesteziolog a když uspávám pacienty, ptám se, kam odcházejí. A hlavně, proč tam jsou. To mě přivedlo k anestezii a ke studiu vědomí. Jmenuji se Michael Ledwith a většinu života jsem byl profesorem teologie. Jsem Candice Pertová, profesorka na lékařské fakultě v Georgetownu. Filmujeme velké myslitele. Všichni v této místnosti jsou velcí myslitelé teď, když jsme je donutili myslet. V tom to vždycky je, viď? Když se věnujete vědě dost dlouho, dost seriózně a dost do hloubky, tak z toho musíte cvokatět. Jinak jste nic nepochopili.